Takže zde se já svítám u mýho dalšího videa a dneska to bude jako příběhové video, splníme si příběhové questy, povíme si něco o Fortnite Merch questech a o mojí Fortnite teorii. Takže sice to je něco podobného jako dělá Myth, ale pojmem to trošku jinak a video vám rozdělím do dvou částí, abyste věděli, co máte dřív udělat. Takže jdeme na to. Tak, máme to tady jednotlivý quest, takže teďka začneme u Fortnitemers. Na Hordrush už jsem dělal samostatné video, takže na to se podívejte. A tedy... Já mám tady Fortnitemers bonus goals. Většinu z nich prostě uděláte, ani nevíte, třeba tady tohoto Earn Creator Made Experience, jakože prostě levely na creative mapách, to prostě dáte, ani nekouknete. A tady Eminent Opponent Swift Woodstake Shotgun nebo Pumpkin Launcherem, taky velmi jednoduchý, a další prostě se budou splnit, takže většinu z nich jsem splnil, nebo například 500 metrů na koštěti. A ty odměny jsou docela solidní, tady máte Battle Royale, tady máte banner ikon. Tady máte emote Sweet, což je velmi dobrý emote. Pak tu máme tady tohleto. To a máme, a pozor na panu, a tady je to opět první teaser k Fortnitemers. No, a tady my teda půjdeme, a teda máme, jo, dobrý, musíme zničit vehicle a turret, shield, breaker, MP. Dobře, tak já to jdu dáme pánové splnit. Nebo takhle dám pána. Já to teda jdu už teda do hry, abychom to mohli splnit. A tedy maybe hledá AMP si, aby mohli použít jednou, aby také should take notice. Aby prostě něco hacknula, dalo by se říct. No, uvidíme. A pak tedy rovnou v té Fortnite teorii vám řeknu o to, co se v těch ostatních příjemných úkolech jednalo, protože už jsem je všechny splnil. Pane, myslím si, že to nejsnažší bude tady v této lokaci to udělat. Protože si myslím, že to fakt bude asi nejsnažší. Takže uvidíme, no. Spáně, to fakt tak bude, nebo ne, ty vlado. Někdo, pánové, určitě po Vánocích bude určitě už lepší mikrát, takže... Určitě doufám, že bude už lepší mikrák, takže možná se letoský speciál už jsme mohli mít lepší mikrák. Ale to je jenom taková teorie, pořád to absolutně jasný není, takže vás uklidňuji jenom, že to fakt jasný není a že klidně se to může obrátit a vůbec to tak ani být nemusí. Ale nice, máme přesně to, co jsme tam chtěli. Zemnou napiju, teď se malý míčka čekat vůbec nebudu. Malý míčka kašlu. Teď si rozmysl odpadá na blbou stranu. Takže dá pánové, tady tohoto shoot breaker EMP. Jdeme tady hodit na auto. Takže jdeme sem. Tak, auto zničit. Teďka jdeme na turetu. To tady je zase enemíček. Maria. Jen zdrhni. Tak to je tak nějaká uháje. Tureta skon. To na kameru. Opravdu na jednu, nebo už jde. Možná tý do lokaci, co bych tě to je. To je zase krutý problém. Okay.
musím dát, pánové, protože to tu je ta... Když počkat, stačí mi vlastně kufřík s turetou. Bez komentářů. Nové pokus číslo 2. Spíš tři. Ne, vlastně 2, tyjo. Jsem úplně blbej. Pokus číslo 2 vlastně. Třeba už budu dám pánové úspěšnější. Takže letíme sem, tady do Epilepsy Estate, protože si myslím, že jsem se nějaký poučíčky a už tam vypadá, protože tam jako fakt žádná protačka. Jak dá pána různě to podívejte na Hordraž, co jsem natáčel. A povedený videjko, takže to si kdyby si zasloužilo nějaký to zvíčko. OK. My aim is bad. Je reálně. Jak šafránů. Bo ne jak šafránů. Spíš v úvozovkách jak šafránů. Dobrý, zničeno, pánové. Zanulané. Já strhat. Oni mě kuchat, já jim zdrhat. Ta farma je tady smrt, je tady rovnou důležitý. OK. Prej low car, prej tak mě chce dneska dostat. Tak mě chce nějakou jinou cestu. Já nevím, jak to mělo být. OK. A to je hodně, myslíš. Ale já nevím, jak, ale já ho si drhám radši. Ach jo, tady. To je člověk, že jo. Na partner víte fakt, že fakt musíte tím zabíjet. To jsem říkal, ale... Ona mi fakt pláchla, tyjo. To snad ne. Uvedá pár vole, mi fakt pláchla. A to kvůli tomu jsem zničil celý auto. Pánové, bohužel teďka jsem chtěl natáčet, to jak vlastně, jak jsem šel k Milanovi s tím promluvit. No a nezačalo se mi to. Ale jak Nolan říkal, že Fishtick je main nejlepší kámoš, ne že bych já chtěl, a pak se mi to zrušilo. Pak by to týpek zrušil, takže GG. A tady máme... plnit tady tohle. Collect bars, kolik vlastně mám vzít zlata z vlastně z hráčů, který zabijeme. Pak máme zabrat
3 forecast tavry a pak máme přežít 10 fázů bouří. No to snad ne, tyjo. To si fakt ze mě děláte úplnou srandu. Ach jo, no, tak se nám pár nezbývá. My to jdeme splnit. Takže nám pánové, jdeme zapírat forecast tavry. Jenom bych teda... Jo, táhle. To je první dám pánové. Jenom tak forecast tavry. Takže teda jedeme zabrat. Teda pak zabijeme nějaký dítky. Takže to bude dobrý, jo. Tak tedy jde na to. Víte, nám pánové, teďka jsem zabil člověka a získal jsem tohle, jo. A já bych to tedy chtěl, to je forecast ever. Waiting forecast. Tak mezi si to dám pár tady, takhle tady ke NPCčku. Takže jo. Nám se tady změnila dodávka. Nebo reboot van, ty voko. Jo, tady je mej. Mám pak už rovno hodit. Jinak tady u ní nic není. No. Děkujeme. Tak už by to mohlo jít, ne, sakra. Ne jo. Neexistovat, jo. Sakru. Tak se tady dá pár, aby se podívám a počkám. Až tady budou. Dá pár, mám tu jednou darmu zrouta. Dobrý. Pádli jsme to. Víte, pánové, že opět že mám další do sbírky, takže fakt dám pánové, nebojte se toho, je to fakt v pohodě. A není to bez ani špatný, takže. Tak a... Už se nám to dám pánové načítá, no konečně. To teda bylo dost. Ach jo, dám pár let, to teda trvá. Pánové, tak nic, tak já to je vás splním a pak s vám mozbu. Dám pánové, tak jsme si měli první moment pro pozdělání bodu a tedy, teďka tady jdeme tedy na tuhle tu věž. Kde pak je ta svině? A bouchaj. Já se rozhodnu hraj. Káme se ráda. Dobrý. Týpek.
Dobrý. Teď jde na první forecast. Savra. Je problém, že já nevím, kde je další. To je ta problém, jako. Jedna je někde. Jo, tady druhá je vlastně tady. A já třetí tady nesplním. Oje. Problém. Mám tu vlastně dvě zlatý twin magy. Že já jednou už mám, takže. Jinak dám pánové tohle zlatý a mega prvý a ou. Tak se zrovna fajtí. Tak, dámy a pánové, druhá tavra hotová a vyspá už jen to poslední. Já to počítám, že nám dá pár let, je hrozně zabugovaný. To je strašně hoši zabugovaný item. Rychle. Tam pro to a rychle zpátky tam do zóny. Yes! Dám pánové, yes! Splněno. Na pár let, já jsem si myslel s tím, že budeme se dělat. To je trvat. Já se vystavím dál párové. Nechám se zabít, protože to je jinak. Tuhle hru už. Nesplníme. Yes. Dobrý, dám pánové, tak jdeme na další hru. Kejdou je avizeční prsy, které až se musíme na těku Working Begins with Firewall. Já pak vám to přeložím, jo, teďka. Wanna be for risk, no risk, anything ahead. Já pak vám to přeložím, lobby. To hře asi nedáme, no. Jipu, tady mě je to hajdu. To je děkuju. Dá pár, tak nakonec jsem se to už musel stihl přeložit.
co říkala, tak prej, že Kejdu Thorn chystá něco zlýho. A jestli víme, co to je Chronosel, no. Což teda jako děkuji, no. Pane, nevím. A tady další questy, tady, že musíme. Tady, když vám to tady ukážu. Musíme prostě dávat demičky Doutornovi a pak z něho pozbírat ty chronosely. Nic víc ani míň. Ok, no pane. Tak to jdeme udělat. Máme tady, takže sbíráme na sbíráno, obdělíme už ten kousem toho Doutorna a pak, tak prejne. To je jedno, dám pánové, takže my jdeme na další quest. Ok, dám pánové, tak máme styl na mej. Proč ne, ale i tak asi ty příběhové úkoly dokončíme, pokud nám nějaké zbyly. Protože já úplně si nejsem jistý, jestli všechno jsem udělal, neudělal. Rift to charge, yes. Jo, dobrý. Takže dám pánové, takže jdeme skočit do riftu. Yes, máme to. Takže za Nolanem, ok. Tak rovnou můžeme letět za Nolanem. That's lot of power. To je velký na energii. No jak tak to říkal, ty. Yeah, to je. Tak jdeme Nolana. Tady seš, tak co mi řekneš? A či je to agent, jo. Ach jo, Jonesy. Safra Jonesy. May je na lodi, yes! Dobrá práce pro tvůj hejst. Asi very, velmi... Nejsi moc, jako moc bad. Aťka to bude jednoduchá trať. Najmout me, jo. No to si děláš pak z té strany. A tedy. Takže je vůbec tam mej. Jo. To je někde přes celou mapu. Dobrý, jak tam jedem, no. Tak jedeme pro mej. Tady je mej, opíká se na grilu. Tak je vezmem. No a co dá? With remote destroy structures 50 struktur v remote s remote explosivitama. Tak díky, jo. Moc krát děkuji. To jste mě teda pomohli. Kolik sticky organic, kolik elementy or chest. To je lepší z čestek, že jo. No se dej mají. Jele. Nič. Evidentně Bypass Pain k němu teklo další nic nemohlo. Ok, děkuji. I tak to jdeme splnit. Dá pánové, je to nemožný, ono mě to fakt padlo! No to snad není možný, dá pánové, questy hotovy.
Jestá, pánové, jdeme se přesunout do lobby a jdeme na tu moji teorii. Každá, pánové, rychle příběh této sezóny. Ve zkratce, Nolan ví, že Kidutor chystá něco velmi zlýho. Tak proto nás pošle všechno prozkoumat a který chce, to je ještě dost pravděpodobně před loupeží, chce právě sestavit celý svůj tým, což je Piper Space, Fishtick, May a on sám na velkou loupež, možná ještě s Kabim, na velkou loupež a právě tady na tom portále, kde je tady vlastně takhle tady nahoře, kde je tady to Drach Aura Level Quest Pack, to jako fakt nechci, tak tam je napsáno 7.12.2018, což, nebo 12.7., když mě opravte v komentářích, to je čas, kdy začala pátá sezóna kapitoly 1. Bu, a máme, a takže nás tady vrátí a prý by to měla být sezóna, která bude teda pouze městě, protože to má být vzpomínková sezóna. Takže se docela na ní těším, dám pár, jak víte, tak tady mám na ní našetřený Battle Pass, takže budu mít ještě Battle Pass. No a to už bude asi pro dnešní video všechno, moc krát vám děkuji za zhlídnutí, doufám, že vás toto video bavilo, dejte odběr a like a uvidíme se zase někdy příště. Zdarec!